jen jsem Meky a vidím se naučit Robloxu s Vendou. Čus. A už Venda ke mně krásně jde. Dneska tady máme Murder Party a s tím rozdílem, že už tady máme nový věci konečně, které si můžeme pořídit. Jo, super, jsem inocent. Který si můžeme pořídit a jsou to zrovna jakoby školní věci, takže ještě jsem je neviděla. Koukneme se na to spolu, jsem zvědavá, doufám, že se mi tam něco bude líbit, abych si něco mohla pořídit po delší době. Já už jsem si tam koupil dvě věci. Oh, dvě věci, no spíš jakoby. Ne! Můžu si tady něco vyměnit, já chci být party, je tady murdr. Tak to nechci. Já jsem umřel, no. Stala jsem se týpkem, co rozdává moje sněhulácké ty. Čapice? Jo, čapice. Ještě mi chybí, no vlastně ani nevím, kdo mi ještě chybí. Já nevím sakra teďka, jak se odsaď mám dostat. Je, ty jsi umřel. Dík jsem to říkal. Sorry. Nevíš, kde by mohl, tamhle tudy se musím dostat. Řekla bych, že náš hacker bude tady někdy úplně schovaný, aby neumřel, aby mohl hackovat. Tady mi chybí. Pojď sem. Krása. Ještě mi chybí někdo? Asi já bych řekla. Jeden týpek, ale nevím, kdo je a kdo to je. Ale... No Maki, až uvidíš ty věci, tak si máš na co těšit. Jo. Když bych si vzala hackera. Tak víte, teďka mám šanci možná taky vyhrát. Sice ta čepička by byla možná jednodušší, protože vlastně tady je už jenom jeden týpek poslední, kterýho bych měla jako očepičkovat, ale tohle si myslím, že je taky výzva tady vyměnit prostě nějakou jinou věc. Sakra, tady vykukuju. Můj počítač vykukoval 90%, to mám celkem blízko na vítězství, ven. Doufám, že mi teďka fandíš, držíš všechny čtyři palečky a momentálně můžu vám říct, že Maki právě vyhrála. Taky to, jojo, fandím, vůbec nevím, co tam děláš. Super. Maki se svým krásným červeným tím vyhrála. Jdem si teda podívat na tohleto, ne, za tohleto chci. Jo, tak jediný, co se mi asi líbí, tak je ta čapka, ta vypadá cool. A pak možná ten vopíčat jsem chtěla říct nějaký počítač. No chtěla jsem spít vopici a počítač dohromady. Počítač vypadá... A já počítač... že jaký vopíčak? Ty čepici mám. Paráda, já mám taky čepici, ale mám víc věcí. Koukni na mě, vidíš, co mám na obličeji, to mám, to je z toho. Jo, ty ještě kupuješ, ty už seš vehře, ale. To nevadí, já kupuju. Tak já tě nezabiju, jo, pro info. Dobře. Aby bude země, věděla... sakra, já si nemůžu dát, ježíš, co ahoj. Jsem. Už seš mrtva. Ne. Říkala jsem ti, že tě nezabiju, a pak najednou, ahoj Maki. Dement. Ano. Tak jo, dala jsem si všechny tři nové věci, protože je chci vidět samozřejmě v akci. Dala jsem si i coiny, je tady ještě něco nového, sice teďka už nemám prachy, ale tohle myslím si, že nový není. Jo, přesně, tohle nový není, to už tady bylo. Takže jenom vlastně tohleto, tak vlastně co jsme získali? Získali jsme čapku, notebook, který jsme chtěli a něco, co si nějakou dýni. To je taková, to je v podstatě hruška z dýní dohromady, která má prdel místo brady. Jo. To je suverénně takový to, ježišma, jak se jmenuje ten seriál, jak má přesně tyhle ty prdele na té bradě, ne, že ne, já jim to mám trochu taky, ale není to v takovém stavu, že to je až tak hrozný. Ale ježiši, Griffinovi? Já jsem to chtěl Griffinových, říct. Tam to bylo přesně tak, ježiš, to bylo vždycky tak úplně, ježišmarja. Ale jo, bylo to vtipný, ale teda vypadalo to hrozně. Jinak, Maki, nechceš, prosím tě, mojí sešívačku? Tu, jak mám jakoby místo jako pistole, protože já mám tři. Nechci. A upřímně, nechám si svůj obličej, ta hruška s prdelím se mi fakt nelíbí. Ale ta čapica je hezká, ta se mi líbí, jo, to je v podstatě, jak kdyby si maturovala. Ano, bohužel tyhle ty čapky u nás nejsou, ale jsou v cizině. A mám ji taky. Bohužel ji teda sice teďka nevyzkouším, ale to nevadí. OK, já mám teďko toho, mám Huntera zase. Jo, já mám Murdra a ještě jsem, zabila jsem někoho, jo, já někoho zabila. Takže jsi Murdra, jo? Ne, rozhodně ne. No a tak mě zabít nemůžeš stejně, no, takže nemůžu, jako... Vždyť já jsem chtěla zabít toho za tebou. Aha, OK, no a hlavně, že jsi flákla rovně. No protože byl za tebou, ne ty... A dobře. Já ti chtěla chránit. Jasně. No fakt. A
Nabila jsem šerifa. Máš 25% hackování. No protože je tamhle nahoře, kurva, jak se tam dostal? Dole, dole je hacker. A nahoře tady taky něco běhá. Co běhá? Jaký člověk. Dobře, jdu do. Úplně dole, jenže mu určitě se asi někam portne, no. Ježiši, tak tohle mě přesně nebaví. Nemám ráda. Jo, teďka se portnul nahoru. Mě něco teďko zabilo, no nějaký ten soldier, nebo ne soldier, šerif. Dokonce soldier, my tady máme dokonce soldier lidi, jo, abyste věděli, co je soldier, tak je to lučišník, jakoby. Kecám, ten ocasník z pistolí. A já ho pomstila, teda tebe jsem pomstila, ne jeho. Okej. Ale furt je tady někde ten hacker. Jinak mi ještě tak napadlo, bylo by celkem možná dobrý říct, že vlastně tyhle ty školní věci jsou tady prej jenom omezenou dobu, prej jenom do konce září. Takže pokud máte chuť si zahrát murder party se školníma věcmama, tak... On je tam nahoře, tak co to je? Kipák jeden, čupka jedna. Tak jsme nevyhráli, bohužel. Murder mi moc nejde, ale to si myslím si, že už víte. Počkej, já jsem ještě neviděl ten počítač akorát, jak vypadá počítač tady, jo, tady s tím jabkem. Máš to ty vodovky, které jsme teďka řešili v jednom videu, kde jsem nevěděla, že jsou tempery a vodovky. Prostě na ty vodovky jsem si pak nespomněla, ani by mě to nenapadlo. Mě jediné, co zbývá, tak je získat meč a získat ty vodovky. Jinak mám všechno. Maky u toho bumbala, skvělý. Jo, jo, přesně tak. Ale vážně, Lukmat má ten meč, zmetek jeden. Super. Teďka bych se celkem... Dobře, tak to jsem zrovna nechtěla být, ale v rámci možností. Já jsem hacker. Ok, já hacku. Party planner. Takže budu dělat party, týpko, pojď sem. Jedna. To byla velmi rychlá hra. Velmi rychlá. Hele, tak víš si co, já tě pomstím, já budu taky party. Budu taky rozhazovat čapky. Já si jdu skákat oby. Ne, že nejškoda, že to oby, jo, i když možná ho tady trochu změnili, co mi zdá, tohle tady minule možná nebylo, ale zase tak těžký to není. Už jenom jednoho člověka potřebujeme opartyovat, to je všechno. Hele! Máme to! Vyhráli jsme! No, tak byli jste taky dva, že jo? Bylo spolu. A víš to, že když tady dokončíš to obíčko, tak dostaneš hetku. A jakou? Takovou žlutou. Moc se mi nelíbilo. Celkem by se mi líbilo být teda i ten hacker, který jsem ještě teďka jakoby nebyla oficiálně, jenom že jsem si to od někoho vzala. A je strašně fascinující, že to doteď nemám žádnou věc na zbraň. Aha. Jsem hacker. No tak já bych ti dal, protože mám dva, co já s tím budu dělat? Já nechci jít zvítězit sama. Ježišmarja, nebuď furt tak pyšná s tímhle. Jo, jinak jsem sama hacker. Já jsem policajt. Takže když tak, když budeš vědět, kdo to je, tak mi říkej. Já jsem zalezla, prosím tě, abych ještě koukala na to určitě. Myslím si, že tady mám nějakýho toho zabijáka. Jinak. Takhle bych se vás chtěla zeptat. Venda asi někoho zabil, ok, super, jste dva šerifové. Takhle bych se vás chtěla zeptat, když se třeba takhle hacker chodíte, anebo jste schovaný? Si myslím, že jo, jsou takový ty dva tábory, kdy takový to někdo napíše nekempuj v podstatě a druhý řekne, no ale proč bych chodil, když mám vlastně tohleto, že jo? Vlastně ten hacker je sám o sobě, jakoby v podstatě jako kempící, jakoby. No obecně spíš ta celá... Celá hra v podstatě je kempící, když se to tak vezme. Jo no. Mati, je jabka furt máme všichni, to je hrozný. To je hruška. No dobře no. S tou bradou myslím. Co? Je to hruška prostě, jo, jednoduše. A dokonce tady máme i šerifa, kterým si můžeme popovídat. Jo jo, ale nic nějak neřekne. Nicméně, proč mi sakra Luchma teďku napsal, že vypadáš jak paštíka. Nemám páru. Co seš? Taky, taky. Jo? Myslím si ale, že jste na kumru. Je co hezký křesílka lidi. Vlastně proč tady vůbec tohle natřelo? No super, já jsem instantně mrtvej, no to bylo hned. Já víš, tady je druhej. Skáčeme, nesnáším lidi, co skáčou, ale musím skákat taky. Ale moc mi to nejde, ne že ne. Nemám v tom praxi ještě skákat až tak úplně, jak to říct. Jo, já chci přežít, ale chápeme se, takže budu to muset asi ještě natrénovat. Oh, moje vysněná práce je hacker. Konečně, no já mám hacker. A jsme tady tři dokonce. Já vám budu pařit zase. Budeš pařit?
To tak jo. K něčemu dobrý. Ne, holka mě chtěla instantně kuchnout, cože? Jo, tamhle týpek taky. Já jsem jí dal teda jako headku, ale ona mě chtěla instantně kuchnout, no nepodařilo se jí to, dobrý je to. No, my jsme tam taky se schovali, nebo týpek zabil tu jednu naši hackerku, očividně zase si to někdo vzal. A tak jsme utekli. Úžasný, no, já jsem bohužel zase byl pod kuchlou, ale dobrý, vyhrál jsem. Špatná jsem utíkala. A super, byl se 3, tak to bylo taky dobrý. Neže ne, myslím si, že se tady asi hodně vyplatí u toho planty, what the fuck. U toho party, mít více lidí, aby se to dalo rychlejiš právě obházet těma čepičkama. Zase je blbý, že třeba u hackera to nemá nějaký bonus, že když je vás víc, takže to jde třeba rychlejiš. Já bych řekl, že možná jo, ne? Já si myslím, že ne. Těžko říct, ho. Já si myslím, že to právě rychlejiš nejde, což je škoda, protože když se spawne jeden, tak to má vlastně stejný jako za těma třema. Což kdyby jich tam bylo víc, takže by to šlo rychlejiš. Jasně. Zajímavý. Kukurica. Nevšimli jste si, že teďka vlastně nějak období, že jo, nebo před pár dny, teďka no, jsem tam. Bylo období, kdy vlastně, no, že jsi mě chtěl zabít. Ne, já jsem zabíjel toho týpka vedle. No to určitě. Tak Ježiš, vlastně mare, kukurice, že někde máte úplně jako kukurice, která je už prostě zralá jako na vlastně posekání v podstatě. A někde jsou ještě zelený, nebo ne-li úplně ještě mladý. To je taky fascinující. Jako jo, no. Myslím, když někam jedeme s makinou, tak na to čumíme, no. Jo, přesně. Mrtá! Týpka. Já potřebuji jednoho týpka tady zabít už jenom. No tak ale chcípni! No, toho jsem chtěl zabít, přesně. No, teď jsme spolu. No, to je super. Teď jsme spolu. Kdo se kravě hrál? Ne, mě někdo zabil. Aha. OK, nahoře ještě nějaký koukám. Jo, šerif. Tam je. Jako mám... Kurňa, pojď sem. Ne, pořba! To nepodařilo. Vendovi to vyfoukla, Becky. To je blbý. Špatný. Blbý. Půl další bedínku za 200 pád, jo, co já tam bude? Jestli se mi chce to kupovat, ale jako asi jo, protože co s těma prachama se bude strašně dlouho trvat, než vůbec obecně se něco přidají. Ježišmarja, já jsem zase dostal věci, co jsem zase už měl, no to je pěkně na prd. Mám čapicu. Třeba tady dokonce není pistolka. Je tam pistolka, to je ta sešívačka. Mám dvakrát nebo třikrát vlastně, takže proto tí furt nabízím jak debil. Jo, já mám už zase čepici. Teďka mám, jak to říct, roli, u který musím jenom tiše být ticho, hodná holka, prostě abych byla neviditelná a nikdo si mě nevšímal. Ahoj. Aha, super, mě zapíchli. Nepíchne za mnou. Oh my god, dobře se mrtvá, spadla jsem do fontány a utoupila se. Ještě jsou zvuky občas. Jinak ne, že ne, snad poprvé se mi stalo, že jsem měla, dneska se mi fakt jako povedlo, že jsem dostala těch 200 coinů tady v lobíčku, kde na tě máš 2%. Ježiš, to se mě nikdy nepodařilo. Mě dneska. Asi dobré tím, že jsem to fakt dlouho nehrála, tak jako byly štědrý, něco jako když zapnete po hodně dlouhý době nějakou hru, nějakou onlineovku a najednou, tady máš věci, protože si dlouho nehrála, tak aby tě to bavilo. Taky to, a zůstaň s náma, jo, děkujem. Jo, tady máš třeba 24 hodin neomezeno, jo, prostě hraj. Takže tady se mi to taky povedlo. Nebo je fascinující, že některé hry jsou strašně jako v okamžiku rychlý a některé strašně dlouho trvají. Jo, to je pravda, no, třeba teďko čekám zase jakou dobu. Že asi prostě ten týpek některý, tak se strašně dobře schová a nejde najít, třeba. Třeba, že prostě čeká jenom na to vypršení času, anebo prostě je fakt dobré, jeho umí to. Toť otázka. Je to možný. Teďka bych si přála být, nevím, hunter. Jo, taková opa nemít zase zbytečná věc. Ne, že ne, je třeba škoda, že jsem opět po delší době třeba nepřidej nějakou mapu. Myslím si ale, že třeba teďka, třeba na zimu nebo na Halloween, by mohly být, vážně. Já jsem prostě čekal, že Makina řekla, že Hunter a já jenom, proč jsem šerif? Takže kuch. Teda. Kuch? No vlastně ne kuch, že jo. Vlastně. Je škoda, že za prvý nepřidaj mapu a třeba, že sem nepřidaj nějaký nový role, protože sice jo, myslím si, že je to těžký něco vymyslet, ale hodilo by se to. Taky si myslím, že by to bylo fajn. Sice nevím, jaký by vymysleli, ale bylo by to, myslím si, že jako cool, protože myslím si, že tyhle jsou už takový i ohraný. A nová by byla taková jako nová jiskra,
chápeme se nová šťáva, nebo prostě chápeme se, takže tak. Já doufám, že vám to líbilo, tady Vendová hruška z prdelí. A my se uvidíme další videjka, takže to mějte krásně a čus. Čus.